Já se hned zastavím u toho začátku, u toho ocenění Litera astronomika. Ta se uděluje za popularizaci astronomie. Berete popularizaci jako nedílnou součást práce vědce? No, jednoznačně. Já osobně si myslím, že vlastně pokud to někdo umí nějakým způsobem předat, tak nikdo jiný nebude o tématu té práce vědět víc než ten konkrétní vědec, který se tím zabývá. A pak už samozřejmě už jeho úlohou ty informace předat buď v nějaké formě přímo veřejnosti, anebo se to snaží předat nějakému prostředníkovi, který je tak tím mezistupně mezi veřejností a tím vědcem, takže nějakému vědeckému komunikátorovi. A je pravdou, že zrovna ta, řekněme, skupina těch vědeckých komunikátorů u nás v této zemi prostě není velká. Není na to kladen důraz, na západě tomu je úplně jinak, tam jako vědeční komunikátoři jsou vlastně nedílnou a důležitou součástí vědeckých ústavů. Takže tam to prostě probíhat musí a vlastně je potřeba si uvědomit, že výstupem, typickým výstupem vědecké práce, hlavně v tom základním výzkumu, což je třeba astrofyzika nebo i ta fyzika slunce, je odborný článek. A ten odborný článek je do nějakého odborného časopisu, kde probíhá oponentní řízení a v okamžiku, kdy to oponentní řízení dopadne dobře, tak ten článek je publikován, ale není čitelný takzvaně pro normálního člověka. To je plné odborných termínů, navíc to bývá ještě naprosto typicky v angličtině, to taky neumí každý, a je velice úzce zaměřen, no, takže je velice obtížné prostě pro člověka zvenku a vlastně i pro člověka z oboru, který je trošku vedle. No, nemluvím jenom, že třeba člověk, který se zabývá, já nevím, meteorickou fyzikou, fyzikou meteorů, tak je asi jasný, že nebude plně schopen porozumět článku ze sluneční fyziky, ale ono to je i tak, že v rámci té sluneční fyziky těch oborů je mnoho a je potom jako velice obtížné porozumět, velice dohloubky porozumět těm článkům z těch různých suboborů. Takže, a já bych se k tomu vrátil, k tomu tématu, takže ten odborný článek vlastně pro veřejnost je do jisté míry neužitečný. Ten je užitečný pro posun, v nejlepším případě posun v rámci toho oboru, ale veřejnost z něj vlastně nic nemá. A protože my jsme plnými konzumenty veřejných financí, daňoví poplatníci přispívají na naši činnost, na naše platy, na naše všechny přístroje a podobně, tak já osobně si myslím, že oni by měli dostávat něco zpátky. A že to něco není jenom, že za několik let třeba dojde k praktickému uplatnění ten výsledek toho základního výzkumu a to je prostě dlouho a navíc se to nemusí dotknout každého člověka, že my bychom měli být schopni vlastně komunikovat s veřejností nebo přímo k té veřejnosti to, co právě děláme. A z mého pohledu je to vlastně jako jediná možnost, jak se trošku zavděčit přímo těm daňovým poplatníkům, kdy o té své práci mluvíme, píšeme o ní články, ne ty odborné, ale ty popularizační a snažíme se jaksi ukázat i té veřejnosti, že děláme věci, které mohou být zajímavé. A když to někdo umí jaksi dobře popsat, dobře vysvětlit, tak se na to dá hledět i z toho vzdělávacího hlediska. No, že ukazujeme té veřejnosti, jakým způsobem se ten výzkum posouvá, a jestli to je do nějakých slepých uliček, nebo co se vlastně vůbec děje. Takže z mého hlediska by popularizace měla být nedílnou součástí vědecké práce.